Velestění pánové, ctěné dámy, vítáme vás na našem představení pojednávajícím o slavných hradeckých úmrtích. Naše slovutná hradecká společnost vás zaručeně pobaví i poučí. Uvidíte, co jste dosud neviděli. Dozvíte se, co jste ještě nevěděli. No a nakonec nám zaplatíte více, než jste si původně mysleli. Právě začínáme. Věřím, že mě všichni dobře znáte. Byť jak se tak dívá, neměli jsme spolu tu čest. To přijde. Dnes vám budu vyprávět, jak jsem se s několika významnými muži zdejšího hradu i města setkal. A že to bylo setkání věru zajímavá. Nože, začínáme! Dobře, Krucaj s element, posláci zatraň, loci, poběhlenci. Pane! To nic není. Ošetří na bránu, bitva stejně končí, už je posetnění. Posláci zatraň, obojetníci, tak Střelili vás do palce, pane. To vidím taky, cítím. Já, ten šíp musí ven, když ho takto Jen do toho neotálej s tím. Zakousněte se. Já bych si taky něco zakousl. Netřeba, jsem připraven. Tahej. Zranění je lehké, pane. Zahojí se, pokud se tam infekce nedostane. Otrava krve začíná a medicína tehdejší nemůže být vyloučena. Infekce to je hod krevi, obzvlášť ve středově. Přichystejte sáně, mám chuť na rozšvěrku. Do věže s ním, do podzemí, za zradu krále bude tvrdě pikat. Nemůže zpytovat svědomí. Zikmund z Wartenberga. Rok 1438. Dejte mi aspoň najíst! Já bych jet. Hej! Slyšíte? Dejte mi najíst, vy babitele! Co tady hulákáš? Dejte mi najíst, už dva dny jsem nejet. No, a ještě chvíli nebudeš, tak zní rozkaz. Nekrmit? Zvěbenci, zloboši, skupci, já tady zhebnu. Hubodráž a prd, ale a trp. Zavolejte mi pana Menharta. Pan Menhart odjel a až se vrátí, rozhodne se s tebou. Sněhu je tam po kolena, pane. V takovém si snadno i kůl nohu zláme. Nesíčkuj a všechno připrav. Však víš, co je potřeba. Na večeři budem zpátky. Už zase, já ho zabiju. Všechny netřeba. Políčím na tetřeva. A vlka, pane? O toho se nestarej. Mastičkou dnes natřel se. Na saních mi bude hej. No tak, co okouníš? Odjíždíme, zapřahej. Cesta stále těžší je, kopita se boří, leč pan Jindřík beze strachu hledá vlky v Bílé moři. Když tu náhle... Pane Bože, kde jste, kdo pomohl? Nelze to. Oštěp jezdí v těle pevně, proklal pana Jindřicha. Ledvinou mu projel zcela, život mu z něj uniká. Rychle zpátky na hradec! Všechno marno. Život zcela neslučný jest, s napíchnutím na borec.
vaše milosti. Kupředu. Tak běz bídně, jáky zrace, urozený pán, cesta však nedopadne hladce, což vůbec nikdo nečekal, kromě mě samozřejmě. Pane, Dunaj před námi. Jen dál, zima už mě dohání, ať je ta voda brzy za námi. Třikrát běda, dřevěný most se prolomil a do hlubokých vln Dunaje jáchem kačárem vržen byl. A dost! Já ji zabiju! Zabij! S jakým? Ve vodě kalné! Ledový proutík do hlubin táhne. A prosím, zapisujte. Budu vám diktovat. S emocí tou zákeřnou nemám již síly dále bojovat. No ano, prosím. Cítím, jak slábne mé tělo. Horečka do mě sedala. Byť žíti by se ještě chtělo. Schlátí mi ta nemoc zcela. Ale já... Ach, ovšem, my se ještě neznáme. Stanislav Provázek, parazitolog. A vy jste tu zřejmě nový, nebo ne? I co vás nemá vzácný, pane. Já jsem zde již dlouho. I spolu se již brzy seznáme. Provázek, provaz, ovšem, vaše jméno to má napsané. Potvrdilo se mi zde, že přenašečem tyfu, označovaného skvrnitý, jest hojně rozšířená ve šatní. Mám to zapsáno, však jedno mi tu lepou vrtá. Vy to ale berete z vrta. Periculus, humanus, potvorus. Zřejmě již blouzní. Nastává koma. Na to, co zkoumal, sám nyní skoná. Konec. Nebo že by... Nashledanou. Tak na to vypadáte, prosím vás. Tak, mám radši, ano. 50. Září začíná. Německý básník Hans Sachs v 16. století tvrdil, že stáří začíná ve 49 letech, neboť tehdy začíná být muž líný a nevrhlý. I dřív, jo, paní? Lidé v té době kolem 50 let jsou běžně považováni za staré, slabé a fyzicky opotřebované, což souhlasí. No a snad ještě někdo, komu je více než úctyhodných 60 let? No. Tady, pánovi. To je úžasné, že jste se dožil takového věku. 60. Po 60 už není muž hodem svého života, ani majetku, nýbrž pouze smrti. Avšak tito z vás všech jediní přežili. Ty jsi nevzal dneska brýle, stán? Nepoznáš?
No a protože dalším nebezpečím pro šíření modlu a podobných nemocí byly odpadky, je nyní na čase si před další cestou řádně ulevit a vše, jak se patří, hygienicky zlikvidovat. Takže, kdo potřebuje, prosím, než se vydáme dále, můžete. No jak myslíte? Ale jestli se za chvíli z toho, co nás ještě čeká, pozor, tak neříkejte, že jsme vás nevarovali.